řeknu vám, že dělat učitele na fyziky na gymnáziu, tak to je velmi náročný úkol. Máte toho normálně plný kecky. Je to fakt těžká práce, to je těžká robota. Ono to tak nevypadá, ale vemte si, že třeba měl dneska asi 7 vyučovacích hodin, teď se musíte na většinu z nich připravit, ty přípravy. Aspoň já jsem si tady dělal asi do 2 do rána. A pak jste nevyspalí a ráno brzo vstáváte, jedete do školy a teď tam těch 7 hodin tam pobíháte po třídách a mácháte rukama a píšete na tabuli, odvozujete tam vzorečky a teď se vás studenti se vás ptají na všechno možné, tak je to prostě takové fakt, jako měl jsem to plný kecky odpoledne a to mám většinu tohoto týdne, tak je to takové náročnější. Proč to říkám, jenom že mám takový ochraptělý hlas, že už skoro nemůžu mluvit, tak se omlouvám za dnešní projev, že ta rétorika nebude úplně jak z Partesu. Ale pojďme k naší výuce. My jsme posledně si říkali něco o funkcích. Jsme si zavedli pojem funkce. Říkali jsme si, že to je vlastně vyjádření závislosti nějakého parametru na nějaké proměnné, na jiné proměnné. Nebo závislosti třeba jedné proměnné na více jiných proměnných, ale my si vystačíme závislost jedna s jednou, jedna proměna s jinou proměnou, třeba y, že závisí na x, tak je to v matematice. A ty funkce mají svoje aplikace jinde, třeba ve fyzice, tak zrovna dneska jsem studentům ukazoval, studentům prvního ročníku, závislost ujeté dráhy, že třeba nějaký hmotný bod, dejme tomu auto, se pohybuje nějakou určitou rychlostí a za určitý čas ujede určitou dráhu. Tak vlastně ta dráha je funkcí toho času, protože čím, jak se mění čas, tak se mění i ta dráha, kterou to auto ujede, když máme zadanou třeba konstantní rychlost. Čili dráha je funkcí času, takhle se to říká. No v matematice tam spíš než ty aplikace, tak se spíš tam formulují různá odvození nebo zákonitosti. A právě o tom si budeme dneska povídat. Řekneme si, jaké jsou druhy funkcí. Posledně jsme si říkali, jak se ta funkce nadefinuje, jaký má definiční obor a jaká čísla by do toho definičního oboru nepatřila. Tak dneska si řekneme, jaké jsou druhy funkcí a případně nějaký drobný příkládek, třeba uděláme inverzní funkci, co to je ta inverzní funkce, tak pojďme, necháme řečí a pojďme si tady udělat tabuli a začneme si vysvětlovat. Než si ukážeme nějaká drobná pravidla a zákonitosti, tak si ukážeme dvě takové zajímavé funkce, nebo takové zvláštní funkce. Jedna z nich je, že y se rovná, takhle dáme do hranaté závorky x, a ta hranatá závorka znamená celočíselnou část, celočíselná část toho dotyčného čísla. Jak by to vypadalo? Máme takhle graf, to je xová osa, tohle to bude yová osa a celočíselná část je tedy celočíselná část. Dejme tomu, že máme tady číslo minus 6, pak je tady minus 5, minus 4, a tak dál, minus 3, minus 2, mi to nevychází, minus 1, pak je 0, pak je plus 1, plus 2 a jdeme dál. Tak, když vezmeme úsek tady mezi minus 5 a minus 6, třeba číslo minus 5,5, tak ta celočíselná část je pořád těch minus 5. Tak my si tady uděláme takhle, jo, v celém tom úseku mezi minus 5 a minus 6, tak ta funkce bude mít hodnotu minus 5, že y se rovná minus 5. Potom postoupíme ke čtyřce, tak tam má hodnotu minus 4, protože celočíselná část zase mezi minus 4, třeba minus 4,9, tak celočíselná část je minus 4. A takhle bychom šli po schodech, takhle by to dělalo takový, takovou schodovitou funkci, až bychom došli, to blbě tady maluju, až bychom došli do nuly. Potom mezi 0 a 1, třeba 0,5, tak zase celočíselná část je 0. Až teprve mezi 1 a 2, tak ta celočíselná část je 1. Mezi 2 a 3 je celočíselná část 2. Mezi 3 a 4 je celočíselná část 3 a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže dostaneme graf té funkce, jsou takovéto schody. A zajímavé na tom je, že kdybychom si my dneska si nebudeme povídat o derivacích, my si možná vůbec nebudeme povídat o derivacích, to úplně není naše učivo, ale je to derivace, je zase taková funkce, která se aplikuje na jinou funkci
A v takovýchto bodech, jako jsou, tady jsem to vyznačil takovým tím puntíkem, jo, v těchto, na těch hranách, tak tam ta derivace vůbec nejde definovat. Takže pak bychom řekli, že ta funkce není derivovatelná ve všech bodech svého definičního oboru. To pro nás to nemusí nic znamenat, jenom si řekneme, že existují takové funkce, které mají určitý handicap, se kterými nejdou dělat potom následně nějaké jiné operace. Tak to je jedna taková funkce, která je docela pozoruhodná. A teďka další taková funkce, kterou bychom si mohli zapamatovat, to je funkce signum. Ona se značí signum a značí se sgn, jo, sgn nějakého čísla x. Y se rovná sgn čísla x. Signum. Ta funkce vypadá, ta je definovaná takhle. Její graf vypadá tak, že v 0 je 0 a pro veškerá záporná čísla, čili když x je menší než 0, tak ta funkční hodnota potom y je minus 1. Tak pro všechny ty x záporné, tak bude hodnota minus 1. Potom v 0 bude 0 a pro všechny kladné x, tak x je větší než 0, tak potom y bude rovno plus 1. Tak to je zase tohleto. Tak ten graf je takovýto jeden schod na 0. To je všechno. Takhle vypadá funkce signum. Občas se k něčemu, k nějakému účelu dá použít. A je jasné, že zase tady má takovou hranu, na které se nedají aplikovat třeba právě derivace. Takže ta funkce v těchto tomto v nule není derivovatelná. Ono tady to je takové speciální místo, že ta funkce tam vlastně má prostě, tady končí jedna hodnota a druhá začíná tady, takže to je takový přetrhnutí, takové přerušení, takový zvláštní bod. Vlastně tady mezi nulou a nulou to není funkce. Jo, a zase pak potom pokračuje. Tak, to je signum. A teď si pojďme říct nějaká pravidla. Tak, rovnost funkcí a případně nějaké algebraické operace. Tak my si řekneme, že dvě funkce, které označíme třeba f a g, obě dvě jsou funkce nějakého x, třeba f v závorce x a g v závorce x, jsou si rovny, tak můžeme napsat, že f je rovno g, právě když mají stejný definiční obor, takže definiční obor té funkce f je stejný jako definiční obor té funkce g a zároveň v každém bodě x tohoto definičního oboru jsou stejné funkční hodnoty. Takže funkční hodnota x v bodě x je stejná jako funkční hodnota té druhé funkce g zase v tom samém bodě x. Tak potom řekneme, že ty funkce jsou sobě rovny. Tak příklad. Jedna funkce, třeba funkce f, bude definovaná jako x na druhou. To si umíme představit. A druhá funkce g bude definovaná jako absolutní hodnota x na druhou. Takhle. Absolutní hodnota znamená, že jsou to vždycky jenom kladné hodnoty toho výsledku, ať tam dosadíme jakékoliv číslo, tak třeba minus 3, tak minus 3 a absolutní hodnota z minus 3 je plus 3. Jo, je to vždycky kladná hodnota. No jo, ale přitom, když tady vezmeme bez té absolutní hodnoty u té funkce f, tak tam také můžeme dosadit, jaké chceme číslo a vždycky výsledek bude kladný, protože jakákoliv mocnina na druhou nám dá kladný výsledek. Pojďme se na to podívat. Udělíme si takový graf, na kterém nahlédneme, jak to vypadá. Tak plácnu třeba minus 1 tady bude, tak minus 1 na druhou je plus 1. Stejně tak jako plus 1 na druhou je také plus 1. Minus 2 na druhou je plus 4 a plus 2 na druhou je také plus 4. Takhle bychom tady pospojovali čáru, která nám ukáže průběh té funkce, tady jsem se netrefil úplně do těch tečiček, tak mě neberte úplně tady za slovo, ale ten graf té funkce vypadá takhle. No a úplně stejně by vypadal graf funkce, kdy to číslo dáme do absolutní hodnoty, protože zase vezmeme minus 1, to dáme do absolutní hodnoty, bude to plus 1, tak na druhou bude zase plus 1. Takže to v celém definičním oboru,
který je od minus nekonečná do plus nekonečná, tak obě dvě funkce budou sobě rovny. Tak tady můžeme napsat, že funkce fx je rovná funkci gx. Tak. Jenomže něco jiného bude funkce, uděláme si nové plátno, něco jiného bude například takováhle funkce. Jedna funkce y se bude rovnat x plus 1. A ta druhá funkce, tohle bude funkce f, a funkce g bude předepsaná, že y se bude rovnat tohle. X na druhou minus 1 lomeno x minus 1. A teď budeme zkoumat, jestli ty funkce jsou si rovny nebo nejsou si rovny. A my pak zjistíme, že nejsou. Uděláme to jednoduše, nebo tohle je zrovna takový dobrý příklad, na kterém se to dá poznat. Tak vezmeme tu druhou funkci, to gčko, a my si ji takhle můžeme rozepsat, že tohle to je x na druhou minus 1, můžeme prohlásit, že to je x na druhou minus, nebo jedna proměná na druhou minus druhá proměná na druhou. Je to x na druhou minus 1 na druhou. To můžeme napsat. X na druhou minus 1 na druhou. Lomeno x minus 1. A my víme, že takovýto výraz obecně a na druhou minus b na druhou můžeme napsat jako a plus b krát a minus b. Teď jsem se čmáral, tak správně bych to měl napsat, že to je x plus 1 krát x minus 1 lomeno x minus 1. No a teď x minus 1 můžeme vykrátit mezi sebou a dostaneme tam, že tam je x plus 1. Tak co, jsou sobě ty funkce rovny nebo nejsou, když nám vyjde, já to teď přepíšu ještě pro lepší přehlednost, tady napíšu znova tu funkci g, nám říká, že y se rovná x plus 1. Tak vidíme, že to je úplně stejné jako ta funkce f a přesto si ty funkce dvě nejsou sobě rovny, protože výchozí zadání té funkce, to je tohleto, to je ten levý vztah. Já ho znova přepíšu. Y se rovná x na druhou minus 1 lomeno x minus 1. A tohle, že jsme to takhle upravili, to dostaneme jenom nějaký výraz, ale ta funkce je definovaná tímhle tím. A tady jasně vidíme, protože víme, že ve jmenovateli nemůže být 0 nikdy, tak tady v tom jmenovateli by byla 0 v případě, že x by byla 1. Jo, protože pak by to bylo 1 minus 1, to je 0. Tak x nesmí být ta jednička, abychom nedostali ve jmenovateli potom 0. No a tím pádem můžeme říct, že v té funkci g, že ta funkce g má, funkce g jako x, tak má definiční obor, který je, ten definiční obor té funkce g je od minus nekonečná až do nuly, která tam ale nepatří do toho, a pak pokračuje dál od nuly do plus nekonečna. Kdežto ta první funkce f, ta má definiční obor od minus nekonečna do plus nekonečna. Tak to je rozdíl už. Vidíme, že v celém definičním oboru se neshodují. Tady prostě ta funkce g má trošku jistou podmínku a vlastně neplatí, nebo ten její definiční obor se neshoduje s definičním oborem té první funkce. Takže řekneme, že funkce f jako funkce x není rovná funkci g jako proměnné x. Abychom to s tím poznáváním zase tolik nepřeháněli, tak si už řekneme, načneme dneska téma, jaké jsou vlastnosti a druhy funkcí, ale budeme v tom pak pokračovat v příštím videu. Dneska už jenom kousek, protože by toho bylo už moc a nevěnovali bychom tomu náležitou pozornost. Takže my si teďka řekneme, co jsou to sudé funkce a liché funkce. Tak my si řekneme, takový požadavek, že funkce f, která má definiční obor, tohle je definiční obor té funkce f, a ať má takovouhle vlastnost, že když nějaké číslo x bude elementem toho definičního oboru, tak ať potom platí, že také číslo minus x je rovněž elementem toho definičního oboru. To je takový náš požadavek vstupní. A když tohle to platí, nebo když ten požadavek je splněný, tak pak můžeme najít v mnoha funkcích tuhle tu vlastnost. Řekneme, když funkční hodnota v bodě minus x bude stejná jako funkční hodnota v bodě plus x,
tak se jedná o funkci, které říkáme sudá. Zatím jsme tak dost abstraktní, neumíme si to představit, ale hned to namalujeme. Zatímco když bude funkční hodnota v tom bodě minus x, bude rovná záporné funkční hodnotě v bodě plus x, tak takové funkci říkáme lichá. Teď už jsme děsně vzdělání, pojďme se na to podívat. Představme si funkci, tedy sudou. Teď si ukážeme, co je sudá funkce. Tak tady namaluju takhle zase ten náš slavný graf, slavné souřadnice, kde tohle bude x a tohle bude y. A vezměme si funkci y se rovná x na druhou. Už nikam to napsat tady. Y se rovná x na druhou. Tak jistě platí, že třeba tady plus nějaké x a členem toho nebo elementem toho v toho definičního oboru bude také minus x. A ještě navíc platí, že funkční hodnota v tom minus x musí být stejná jako funkční hodnota v plus x. Tak třeba minus 2, minus 2 na druhou je plus 4, tak tady bude někde plus 4, to je v minus x a v plus x bude také plus 4. A zase bychom tam mohli udělat tu parabolu, což je graf této funkce. Tak vidíme, že vlastně ta funkce je symetrická kolem osy y a na obou stranách je kladná, nebo naopak záporná zase, prostě je stejná. Vede na stejnou stranu, na stejnou polovinu té osy x, když to řeknu hodně lidově. Takže takováhle funkce je funkce sudá. Zatímco, když budu mít třeba funkci signum, tak evidentně to je tohle z toho, že jo, to jsme si tady ukazovali před chvílí, že pro všechna záporná x, pro všechny minus x, tak ta funkční hodnota je minus jednička a pro všechny kladné x, tak ta funkční hodnota je plus jednička. Tak tahle ta funkce není symetrická, ona je symetrická, ale tak zrcadlově převráceně. Není to tahle ta symetrie, jakou máme tady na té levé straně. A splňuje vlastně tu podmínku, kterou jsme si tady napsali pro tu lichou funkci, že pro funkční hodnota pro minus x je záporně vzatá funkční hodnota pro plus x. To tady vidíme. Tady je minus jednička a když ji vezmeme zápornou, minus minus jednička je plus jednička, tak dostaneme tady tu pravou část té funkce. Takže tohle to je funkce lichá a tohle to je funkce sudá, respektive graf té sudé funkce a graf té liché funkce. Tak, tím bychom se asi pro dnešek asi přestali dál už zabývat a příště zase bychom pokračovali dalšími typy funkcí. Musíme ale udělat poznámku, že ne všechny funkce můžeme rozdělit na sudé a nebo liché, protože některé funkce nesplňují ani jeden z těch požadavků. Některé funkce mají zkrátka jiný tvar a jiné definiční obory a prostě tam nevychází to, že by byly sudé nebo liché. Takže ne všechny funkce jsou právě takovéto.